Já vás vítám u dalšího videa, no ne dalšího, no dalšího, a dneska to bude stavění Lego Nexonite, je to vidíte obráceně, já za to nemůžu, je to fyzika nebo něco takového, jak se tomu říká, co to sakra dělává, moc, nejaká tam. No a myslím, že to nemůžu nějak zdržovat a můžeme jít rovnou na to, nějak takhle, no. Chtěla nějaký nůžky, tak to tady, ono se dá říkat nůžky, ne? Nedá, že to rozstříhnout. Kdo? Vy, já nebo ta pravice, nebo dva dohromady, nebo... Aha. To mě mohlo napadnout. Jaká si krabice tady ze stran. Já to radši stopnu a ukážu na to, až to bude otevřený. No, takže jsem zpět, ne, po nějakém tom čase samozřejmě rozbalím. No, neopadlo to zrovna dvakrát veselé. No, ale tak myslím, že už konečně, teda můžeme jít na to, teda doufám, že se to nějak vyvede k světu. Takhle vidíte, takže nějak tak. A ještě první, musela být paní Vláčka, to mě v životě nenapadlo. Hledáme sem, hledáme tam. Moje komentování je level 2000, ale i když to asi už každý ví. No, vzhledem našim, no, ne k našim, ale spíš k vašim, no, spíš k mým. Tak já už našel dodržím, budu spíchat, protože to bych si tady toho nedočkali. Když bych já vůbec domluvil, když pomluvil celý video. A já sakra. Už jo, no takže paní Vláčka jsme měli, normální Excel, jo, super, vidíte všechno, dobrý, všechno. Neznáme. Tak, další. Štít. Štít, štít, štít. Možná bych tam mohl dát nějaký Timelapse. Překlepání, ale to se zda asi každý už překlepne. Ale protože já vás mám dvakrát, tak na tom žádný nedám. No. Teď si tady nebude být vidět. Čapy! Máš velkou takhle, máš tu klapu tak velkou, že si tam ani do nic nechytíš. Tak. No, paní, až to je. No a teď pak sám ten za, vlastně tom zadní ty packy, co má a sebou. Takže já takhle, tohle sem, a to je prčec, tohle tam, tohle si vezmu. Tohle, a to je, tady. Jsem trochu ochraptím, ale to jste se asi všichni. Ustaň takhle. Tak, konečně. A ručím o stránku dál. Jaké si kolečko. Aha. To jsme udali na záda, ne, co to je, je to jedno. No, takže, my jsme tohle doufám, že vidíte. Jak stavím, to je asi moc ne. Ale to vás teda asi moc nezajímá. No, no a čeho jsem sticha. Začneme sem. No, mám pouze dvě žlutý. Tak. Tohle. Tohle. A tohle. Dvakrát tohle. Ne. Tohle. A tohle. Tak nějak.
Kam se opravažuje, že mi to zapadáš? Co si myslíš? No počkej, až stopnu. No stopnu tohle video, tak uvidíš ty pár. Pár hande jeden. Moment. Takže konečně jsem to chytil, nevím, proč jsem to stopnu. Byla by to jen chvilenka. No, takže mám pandula, že... to štvo! Hlavně klid. Tixi. Hlavně klid. No, tady jdu se takhle mlátí, no. To spíš mlátí do hlavy. To je jedno. No, takže jdeme na další. Tohle, takhle si. Nevím, já se tohle nevyznám. Trochu máknout, no teď už. Jakousi dobu. Tak. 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 Toto vložíme. Jak si tak, jak si tak se sem. Vložíme další stránku svého. No, tady vlastně uděláme to samé, akorát z opačné strany. Ale tohle. No jinak jak se máte. Asi dobře, já vlastně jinak neslyším. No hrozný bordel asi do příštího dílu. A to vůbec nějaký příště bude. Záleží, jak se vám bude líbit vám, můžete napsat do komentářů, nebo dát like tomuto videu, když to budu říkat ještě milionkrát. A já prostě jenom budu nutit mu, ne, kecám. Co dále? Tohle sem, tohle ta. Až si mi video brácha, to je jedno. Ne, to je jedno, hezky nám spinkal, dobrých 5 minut. Aspoň těch 5 minut. Ne, není to on. Asi někde venku taky děcka. Hřvou. To je on dokrát netěší. Tak, jdeme vyrábět další zbraně. Vezmeme týčku. Ano, říkal jsem týčku. Nevím, co je na tom divnýho, že jsem řekl týčka. A to může být úplně jedno, tady to stejně asi nedokoukáte ani až do konce. Protože je to zbytečně dlouhý. Jo. A co jsem to pásala, proč je? Nic. Tak. Jdu na to tohle dát sem. Sem. Tak. My jsme měli teď druhé. Jak se co to se je? Tak. Nic to je. Tak. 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 A pětých kutů zůstalo, si myslí, že mi jen tak jako oblafne. Nějaká kostička. Ne, tohle jsem. Tak. No a to by bylo všechno. Takže takhle jsme to dostavili nějak. Takže pokud se vám tohle video líbilo, můžete zanechat like, pokud koment, je jedno, hlavně co zanechejte, jinak vás zabiju. No a to by bylo asi tak všechno, takže asi nějak u dalšího videa a zatím čau čau.